Nahrávali jsme Brahmsův první koncert Opus 15, což je veledílo 50-minutový koncert. Teď jsme skončili, takže opravdu musím říct, že to byly masité 3 dny nahrávání a myslím, že i nástroj dostal velice zabrat a že opravdu vydržel statečně. Pochopitelně, že jsem ho nijak nešetřila, naopak. Čili to byla taková zatěžkávací zkouška a mám obrovskou radost, protože si myslím, že ten výsledek musí posoudit samozřejmě jiní, ale bude stát za to. Nástroj hrál právě krásně, musím říct, že se mi, doufám, podařilo z něj dostat neuvěřitelnou paletu barev, rejstříků všeho druhu, takže myslím si, že opravdu po té stránce mechanicko-hráčské je to nástroj velice příjemný a i co se týče barev zvuku, tak se nám podařilo z toho vymáčknout úplné maximum.